Ahoj, já jsem fitness trenér a rehabilitační praktik Matyáš Dlouhý a vítám vás na stránce naturalmonster.cz, přes kterou jsem se rozhodl sdílet s vámi 14 let mých zkušeností a vášeň pro zdravý životní styl. Vaše tělo je taková masová kára a když se o ní nebudete dobře starat, začnete mít potíže. Naopak se cvičením vám stoupne sebedůvěra, imunita, síla a fyzická kondice. Kurzy natáčíme v Petříkovicích, kde jsem si postavil soukromé Fitco Gym for You, kde se individuálně věnuji klientům. V našem zařízení nabízíme masáže, rehabilitace, wellness, i to s vámi budu sdílet v online kurzech. Připojte se k naší komunitě, buďte zdraví, silní, šťastní, začněte hned teď.